takže určitě jde u nás taky o hodně vyhrocený zápas. Hraje první s druhým, takže je to pro nás hodně důležitý zápas, hlavně my musíme dotahovat. Takže je to taky vyhrocený a doufám, že přijdou i nějaký fanoušci a bude ta kulisa taková aspoň trošku podobná, jako byla při tom chlapském derby. Vždycky to nahrávalo soupeřům, protože jsme měli my velký náskok a oni to dotahovali. Teď to nahrává nám, protože vlastně stahujeme náskok Slávě, která nás porazila, ale furt je o co hrát, takže jdeme do toho. Tak není to nic příjemného, právě že jsme to už dlouho nezažili a my jsme museli dotahovat, ale tak máme teď docela snad dobrou formu, takže doufám, že to zvládneme a vyhrajeme. Forma Sparty je tak, že jsme hodně omladili ten tým a máme spoustu zraněných hráček, ale myslím si, že si s tím poradíme. Vracejí se už hráčky po zranění a když tak sáhneme do juniorky, kde jsou velmi kvalitní hráčky a můžou naskočit okamžitě do toho derby. Tak já si myslím, že máme dobrou formu, že teď v posledních zápasech, jak v kterých teda, ale v některých se nám snad dařilo, takže myslím, že to zvládneme. To určitě, tady z těch zkušenějších jsem tady zůstala asi jenom já a pak jsou tady mladší hráčky, který sice věkem patří k mládí, ale zkušenostma už mají něco odkopáno, ale furt věku patřili pomalu do juniorky, což je velký rozdíl a Slávě vlastně ten kádr má už delší dobu pohromadě, což se nám vlastně jakoby nedáčí, protože vlastně hráčky odešly a nahrazují je jiný, ale myslím si, že si s tím taky poradíme. Tak určitě jsou zkušenější, mají vlastně by starší tým, mají ho díl pohromadě, než máme my, ale tak máme zas mladší, doufám, že dravější a že to zvládneme. Určitě je to asi první derby, když jsem přišla ze Slávie do Sparty, kde mi bylo vyčítáno, že neproměňuji šance a v prvním derby jsem dala 3 góly a na jeden přihrála a vyhráli jsme. A pak vlastně každý derby se skvělou atmosférou fanoušků byl výborný. Tak nejradši vzpomínám na derby, kdy jsme hráli právě tady na Letný na tréninkovém hřišti a vyhráli jsme 9-0, takže nemyslím si, že by se to mohlo opakovat, ale mohli bychom se k něčemu takovému aspoň přiblížit a hlavně vyhrát.